Megane s kámo, já nechci dát ADCL, ty koko, to mě je zle. Viktorie Bombiča, kámo, oni buffujou Orianu, chlapi. Normálně no joke, je tam Oriana buff. Leonie a Leblanky, tak to mi je zlé jako kotno. To tam jako Kaisu hrát nebudu, to není šance jenom. Ty pičo, Udyr, Xantelon a Leblanc, kámo, já bych se mi tam měl ten glanc. No ani first strike, já jsem není úplně bad, ale Jhin Cancer, jakoby, ale kámo, já nevím. Neberu klanc, mám píči, já posadím stepu všechno, vole. Ale... To je hovado. Můj trž je úplně bláznivý, no. Ten jako bude chtít perma fightit, já to z něho cítím, jakoby. Kam on bude přeplet na hlavu chat. Úplně ale, tu. Už víš teďka, že to je mé blázen. Mě se kla... What? To se mi odpil jakoby z počítače teďka. Jsem tam věřil, jako že se trefím jako na to auto, tak pod tu věž, no. Tak. Můj trž se máte na avku, jen tak. Ale... Wait, what? Kamo, to ani hovna, no. Tak, tuď. Big. Ah! Kamo, to bylo tak close, ty jsi ale skurvisin. Já mám všude si dalé. Já mám čvazo, chlapi. Já mám tady jako... On to flashne, vole, tak to si dělá prdel, ne? To má level 8, kamo, ten kokot. Kámo. O, protože kde? On má 3-0, kámo, odkud? Ten kufr. Já jsem myslel, že má 0 killu. To byla 2-0 už, jsem nevěděl Gale Force. Ten chlap si napochodoval z Gale Force, ale kde zabil dva lidi, vole? To jako zabili si vlastně dvakrát? Tak ten Jhin je úplně, úplně jako totální zvíře. Asi ne, chlapi, vole, to se hodně zbláznil tady. Takové, jdi okamžitě do piči, vole. Co jsi to tady zkoušel? Fajtíme, jakoby. Zase nahitovat, aby tam jenom nudu to přijde jako doklepnout, no ale... Jo, tak vy jste dobří blázni, no. Čau. Počkej, on, ne, to si děláš, protože on mu to bloknul. Chlapi, kde jste? To bylo free.
Udyr zahrál jak blázen. Já jsem mohl hýlnout, no, my bad. Nemusel umřít, no, tak. Já ten cel zabláznivej. Kamu, jak mu já fakt měl koupit Divine Smitherer, no. Já jsem toho radši flashnul, kámo. A healnul, než aby se tam one-tapnul. OK, to bouču na 5. Co nech mě hrát, vole, ty kundo. Tenhle tady přiletí LeBlanka, ale jsem tady solo. No fucking way, kámo, že je to zabije, vole. Shit, on je jako masná, ta LeBlanka. Strašně, ale je to over anyways. No jo, vole, Eloy, učko, no, já jsem fajtit, kámo, takhle. To bylo nasty splash damage, tam má milion. Ty blázne. Teďka moje giga drop. Nice. Pick byl fajn, kam já jsem myslel, že to byl over. Jsme měli 0,5 a 1,6 Eloy a 0,5 treše. Damage, pohodičko celkem.